lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska jsem tady se Světlem. A já Smál jsem. A dneska je tady ty dva polovery. Včera, nebo kdy to bylo, nevím, minulý video jste mohli vidět, že jsem ho prošel na tier 10 a Světlo na tier 8. A už jsem si i kopl gadgetu a Světlo se kopl Star Powerku a Gear a můžeme jít rovnou na to. Tak jdeme. Než se těším, nevím jak vy, ale těším, mega. Já taky. Tak. Edgar, no nic. Takže jsme v konci, protože chill guys, bro. Chill guys. Proč nepušuju Edgara? Ne, kdyby jsme byli pátý. Kdyby jsme byli poslední, tak mám -5. Tak. Mám to, krása. Já jdu po té šole. To je moje. 6. Šeledec. Let's go. Takže už 2 týmy neexistujou. Krásně mě se tady vyřadilo šale. Jdu na střed. Jdu. Já jsem taky Edík. No. Káču po tebe. Dostal to totálně, ale. Edík je dead. Jo. Let's go, to bylo easy. Tohle bylo mega. Zase pojedu. Já jsem nedal ani jeden kill. No nic. To bylo ono. Ach, tak jdeme na to. Já ani nedal ani jeden kill. Hlavně, že vzal na herdu boxu. Tak, jdeme dál. Co, že jsi říkal? Nic. Help. Já ničím truhlu. Já ničím truhlu. Nemáš zač? Nejde. Frank je AFK. Frank už to vzal. Přidávání na něj útinu. Protože to je drsný. Sada. Dostal. Bum. Jejda. Uteč. Jejda. Ty uteč. Já jsem blbec. Jsem natrefil. Já jsem dead. Seš, no? Čest. Mají. 1 sekunda. Kámo, tak proč tam skákal? Protože by mě zabila i tak zóna. Pojď play-agem. 3. místo je dobrý, mám +4. No je to hrozný. Já ti dám hrozný. Máme tady kočičku. Toho. Tam je dole, vidíš, kočičku. Mau. Jak toho? To byl když tak to málo. Co, prosím. Jo, prosím to já. Takže, já jsem Tam byl roka hodnej. On tě No, výborně. zabil. Ale ubral mě půlku hápek, ještě tady mám nějakou... Hele, Frankič a Dynamite. Tak čau. Mám nějakou typečku. Já se bojím Frankiče. Já se bavím všech. Frankič. Já taky potřebuju. Ono to nějak tryhardí. Já zdám. Prostě taky skočil. Já potřebuji help. Já taky. Tak vydrž 10 sekund. Mě nenajdou. Nenajdou, protože seš noob. Já budu... Hej, tam je Dominik. No, on zabil Dominika, ne, Dominik zabil někoho. Srandu, nějaký Čech. Čekuje pabulek. Jak si to nevzal? Ona nám to ukradla. Cože? To je jedna noobka. No, asi. Že jsi na ultra legendárku. Já jsem ultra legendárku. Case. Ty se šetříš? Jo. Víš, kolik na ní potřebuješ kreditu? Kolik? 5500. Jako to je kdo? No, ultra legendárka. No. Tak tohle úplně nedáme, protože už jsi klíčený. Jakby já mám 2 protože všichni nejsem miliardu. To dáš. Vidíš. Yes. Dominik, hele. Kolec širek. Není dat. Ona má vždycky jet. Asi nevydržíš 10 sekund, co? Skoč! Taky ne! Uteč! Neskakala hlavně na ní.
hodí, já jdu tady moc. Ani jednu netrpí. No, Jsem dead. To neuhraní to. Vydrž 10 vteřin. No jasný, vůbec klíčenej. No, jasný. To dáš, ne? No jasný. Nevadí, druhý místo. 970 hápek mu zbylo, to jsi mohl dát. No jasný. Takže já mám už 9. tier, let's go, kebabové. Jo. 9. tier. Kebabové, to je nejlepší. To není Těm moc. lidi, kteří mají 45 týry, já mám... No, lidi. Napište nám, který je váš nejmenší tier. Můj nejmenší tier je 0. Jo, můj taky. Na Stewa. Jo. Já bych chtěl pušovat každýho. Já chci udělat počítat. Nemůžu. Tak později, no. Ano. Tak já nemůžu. Tak ty to řekneš, když už jsem miliardu to let už zahrabanej. No, sam. Čest. Dělej na to. Prý dělej na Edgara. Ten typ to dva. Co sprayuješ? Jdeme sprayovat. Prý jdeme zpět. Jdem. To je hezký. Nádherný. Bacha, kam... Ten Edík. Pojď ho rašnout. Je takhle, toho ne. Dělej, rašni toho Leona. Leon má jedno. Leon dead. Není. Kamo, jo mu. No tak to není, ne. Jo, jeden dead. Já po něm můžu skočit. A se to udělej. Já ho nevidím už, no. Dostal. Jedec. Není. On má jedno. Jedec. Co neměl dělat? Uteč. Dobře. Já vím, co dělám. Se potřebuji výlovat a dám si lůčko. Bacha, jde tam k tobě asi pak bí. No tak bítí nic neudělá. Hele, Brok, z 0, no nic. No, jako by no, že ti bí nic neudělá. Teď jsem ho dal na jeden hit. Leon dead. No, já taky no, skoro. Bro, jeden má 7 a jeden má 0, no nic. Jeden pryč. Jo, my se zabili navzájem. Krása. Já mám 4 plus 1, ale ten jeden se nepočítá, protože jsme se zabili navzájem. Desátý tier mám. Kebabe! Napište, jestli máte rádi kebab. Ano. Ty ho máš rád? Ne. Jak to? Ne, mám ho rád. A měl jsi ho? Jo, to, kamo. Jasný. Počkej, to fakt. No, ty jsem ho měl už asi 100krát v životě. No a ty jsou několikrát. Já jsem ho měl tak. No, aha, neměl jsi. Já jsem ho neměl. Jsi ještě na to moc starý. Já jdu vzít druhou. Chtěl mi starý, jo. No, Kde jsem? Čet? Čes, bro. Ani se nikdo nepřibyl. Panita má 10. No nic. To nebudu. Help me, hele, dad. Zdraví. To je nezdraví přímo. Skipidi, tohle. Jo, jeden dead. Má jedno. To... Jeden hit a je po ní. Já tam běžím. Já jsem zabil Tunitu. Já jsem mega dobrý. Jo, Fang dead a ještě tady je Mortis. Já jsem zabil lidičky. Lidičky, dejte nám ten odběr. Se netrefíš. Kam tak to je jedna. No tak to se zbláznil. Dávaj utíkač. To musíš zdát. Jako jo, no. Ale... Je tam.
Kamo, to je takový blbec na Mortis. Jako jo, no. Tohle bude naše poslední hra. Jo. A... Let's go! Teď pojď, 2 pohárky mi zbývají. Tak, Rare. Ach jo. Tak pojď. Hele, další star drop. Hele, Rare, tak my se tady s váma budeme loučit. Dělej. Ne, ok lidičky, teď vám budeme loučit. A zatím Čau! On a la vida com cofre, mas a vida sei. Tiver logo de fazer, não esqueça dos anos. On a la vida com cofre, mas a vida sei. Tiver logo de fazer.